Zdravím vás, přátelé, u další filmové recenze a pojďme si na začátek říct jednu důležitou, prakticky zásadní věc. Vzhledem k tomu, že jsem četl už různé recenze a kritiky a hlavně tedy komentáře některých jedinců, které jsou opravdu uchvatné, tak to zásadní. Věřte nebo ne, ale tento film je další Marvelovka. A těch Marvelovek už je hodně, že jo? Už jich je dohromady kolik? 14, 15, no tak nějak. A víte, ty filmy jako si jsou ve své podstatě jako podobné. Takže, pokud jste idiot a viděli jste už X Marvelovek a nelíbili se vám, tak se vám asi nebude líbit i tady tohle, i tady tenhle film. To je potřeba si uvědomit. Já úplně totiž se omlouvám, že je to možná takový trošku útočný hned na začátku této recenze. Je to podobné jako třeba ze série Rychlé a zběsile, jo? Prostě někdo kouká na šestý, sedmý, osmý díl a furt na to nadává, ale kouká na každý díl a ví, co ho čeká. V tomto případě ale nechme už tady tyhle blbouny blbounama a pojďme k samotné recenzi, protože, přátelé, máme tady něco opravdu hodně nadprůměrného a já se tedy přiznám, že opravdu tak nadprůměrného, že jsem až téměř žasnul, protože já zbožňuji marvelovské filmy, když já zbožňuji DC filmy, Rychlá zběsile, musíte vypnout mozek, že jo, a prostě chápete, u Rychlá zběsile. Tady u těch Marvelovek ono to jako i příběhově funguje, protože většinou, jak je to inspirováno těmi komiksy, tak ten příběh není až tak hloupý, ale k tomu se dostaneme. To zásadní je, že tato recenze bude poměrně hodně jako kladná a budu hlavně chválit. A fakt jsem to tedy nečekal. Pojďme k samotné recenzi, která samozřejmě bude bez spoilerů. OK, přátelé, snímek bych asi nejvíce a nejpodobněji přirovnal ke Kapitánovi Amerikovi dvojce. Návrat prvního Avengera, myslím se jmenuje dvojka, která jen tak mimochodem, nevím, jestli to víte nebo nevíte, ale je, myslím si, že třetí nejlépe hodnocený marvelovský film. A tady Black Widow je tomu jako hodně, hodně podobný. Film trvá lehce přes 2 hodiny a musím říct si, že první polovina je lepší. A první polovina a hlavně snad první půl hodina je až na Marvel, až jako extrémně temná, taková jako skoro až od DCčka, tyjo. Ale to berte jako klad, jako velký klad, protože já jsem až hleděl, jak třeba začátek filmu, který je superovej, a i vlastně po úvodní ne scéně, ale pár scénách, jako se to furt drželo poměrně takového přísného temného tónu. A víte, co mi to nejvíc jako připomínalo? Samozřejmě OK, Kapitána Ameriku dvojku, ale potom třeba i Bourna. A já jsem to i někde četl a možná jako trošičku díky tomu mi to jako naskakovalo, ale opravdu ten film má bournovskou atmosféru. A to samozřejmě opět berte jako velký klad, obzvlášť, že první 3 bournové. No to je jedno, prostě bournové, ty první díly jsou superový. A já jsem to tady z toho cítil, jo? Nevím, jestli ten režisér jako se tím asi trošku inspiroval, ani jsem se vlastně nedíval na režisérovi předešlý filmy. A ono to je nepodstatné, hodnotíme teďka tento film, samotný tento film, no a opravdu jsem hleděl. Od poloviny filmu to trošičku více spadne právě do té roviny klasických Marvelovek, opět ale tohle nemusíte, no i můžete, i nemusíte brát jako klad nebo zápor, ale pak tam máme takové to klasické family, že ano, a nějaké pasáže, které jsou možná trošičku natahované. A pak už to směřuje k tomu závěru, který tentokrát je opět suprovej a musím říct, že tak, jak jsem recenzoval předešlé filmy, kde povětšinou jsem říkal, že ty konce jsou nic moc, tak tady máme epický konec. Ovšem, alespoň tedy za mě je rozhodně nejlepší první třetina filmu a pak tedy samotný závěr. V té polovině, ale chce za polovinou, to občas trošičku škobrtne, ať už tím, abyste udrželi pozornost, nebo i tou zábavností a celkově, ale furt to nejsou jak kdyby nějaké jak kdyby velké zápory. OK, přátelé, příběh jsem se rozhodl při této recenzi ne až tak nějak říkat, já ho nikdy tam neříkám dopodrobna, abych vám něco
vyspoileroval nebo podobně, ale teďka ten příběh řeknu úplně jednoduše. Zkrátka, jistě věřím, že mnozí z vás Natašu máte rádi jako Black Widow, jako jednoho z Avengerů, že ho máte rádi, no a jistě tedy víte, že ona má poměrně temnou minulost a hlavně má jeden poměrně hodně velký šrám. Ať už jste četli komiksy, nebo znáte z komiksu, nebo ne, tak je to tady trošičku, já nebudu spoilerovat, jo, ale tady se vlastně dozvíte, co jí tak nějak tíží v té minulosti a musím říct, že i za to si zaslouží režisér a scénáristi jako pochválit, protože je to suprově temné. A jsem strašně rád, že tady najednou máme hrdinu, v tomto případě tedy hrdinku, která opravdu má poměrně hodně velký šrám v minulosti, protože udělala něco, fakt jako něco zlýho, něco škaredýho. A tento film vám to prakticky přímo ukáže, což prostě super. A jsem strašně rád, že se ani až tak moc nesnaží jí jako Natašu jakkoliv obhájit za to, co udělala. Prostě vám to ukáže a řekne, jo, tohle prostě byla hajzlárna. A i když se tam dělí potom jakýkoliv věci, tak to už ji neodpářete. A já jsem za tohle hrozně rád, protože to si budeme povídat. Je rok 2021 a jistě jste si mnozí všimli, že čím dál více a více je všechno family friendly a možná teďka, co řeknu, je trošku rebelský, ale zase čím dál více mi přijde, že nám zapadá svět do toho, že buď je něco černé nebo bílé a takové to mezi už se prostě nenosí, obzvlášť ve velkofilmech, v blockbusterech a tak dál. Ale tady to máme. Tady to máme a prostě máme hlavní hrdinku, které, jasně, že ji budete fandit, tak prostě kdo mi nefandil, že jo, Nataši Romanovové, ale je tam ten šrám a za mě je to fakt jako hrozně velký klad. OK, herecké výkony super, herec ze Stranger Things, omlouvám se na něm teďka, jak mi vypadlo to jméno, suprový. Od Nataši, její sestra, perfektní herečka, kterou jste mohli vidět například ve Slunovratu a nebo ještě v tom filmu, kde hrála v wrestlerku, kde se mihnul i The Rock. A tato herečka, jako já jsem si ji oblíbil hlavně ze Slunovratu, protože právě tam ukázala, že umí hrát, i když ve Slunovratu byla hodně jako uřvaná, ubrečená, ale jako fungovalo to tam. A i zde ta její herecká póza, jako sestra Nataši, jako je fakt funkční. Prostě žral se mi to, celkově jí jsem žral a jako strašně rychle jsem si ji oblíbil. A to už jako jsem ten typ člověka, že jako ty nový superhrdiny jako jo, ale k některým se musím tak nějak třeba prokousat, anebo třeba mě zajímají právě z komiksu, protože sbírám i komiksy, celkově se zajímám prostě o kompletně o Marveli, o DCčko, o Dark Horse. A prostě mám superhrdiny, ke kterým mám blíž a ke kterým mám trošku dál. A je třeba zajímavý, že mám některý superhrdiny, třeba kteří mě ve filmu baví víc než v komiksech, a nebo naopak. Že třeba ve filmech jsou takový a makový, ale v komiksových knihách mě třeba baví víc. Jo. A naopak. A tady vlastně tahle teda od Nataši sestra jako fakt super. A i musím pochválit herečku, která tam hrála vlastně jejich maminku. Což je vlastně herečka z Mumie. Opět omlouvám se, že nevím, jak se jmenuje, ale strašně dlouho jsem ji nikde neviděl, což jsem si říkal, že v movie jednice a dvojce opravdu perlila, že ano, vedle Brendana Frasera. A tady opět máme a opět jako super a jako celkově ta chemie celé té rodiny, family, jak by řekl Vin Diesel, jako tady fakt jako byla funkční a i když ano, tohle berte jako praktický minus. Tam se něco buduje, něco vám to ukáže a jde strašně moc vidět, že je to tam, že tam jsou zkrátka scény a postup příběhem, který až moc tlačí na tu rodinu a jakože se zase něco stmelí. Chápete? A tohle neberte jako spoiler a prakticky pokud jste viděli trailer, tak už tam vám jako to něco ukázalo. Možná tentokrát, že Marvel si většinou ty trailery hlídá, ale tady z těch trailerů jakož no něco tam šlo pochopit asi jinak, ale tak, přátelé, akční scény v tomto filmu opět samozřejmě špičkový. O tom ale asi netřeba se více bavit, protože Marvel si tohle prostě hlídá a pokud chcete vidět, jak kdyby to maximum, pokud jde o velkolepé vizuální akční scény, tak asi Marvel prostě je number one a opět Black Widow to jako dokazuje. Jo? A tady právě tedy ještě jednou musím vypíchnout ten konec, ten závěr, který samozřejmě, že jako
digitální bordel, ale jako fakt je to dobře udělaný. Fakt je to, závěr filmu je opravdu takovej, na který se budu těšit, až se na to budu dělat podruhé a prostě budu si říkat, jo, až se tam něco stane, začne všechno vybuchovat a tak dále. Však to znáte, Marvelovka, tak jako jo, tohle je doopravdy dobré. Na závěr této recenze si neodpustím trošičku srovnání. Strašně nerad používám slovo něco jako feminy a jakože ženské filmy a tak dále. Já prostě nerad to takhle rozděluji, ale přece jenom tedy, pokud bychom měli srovnávat komiksové filmy s hrdinama, nebo s hrdinkama teda v tomto případě, tak zde máme konkurenci jako Wonder Woman, jednička a dvojka. Máme tady Captain Marvel, kterou mimochodem mám taky poměrně rád, Captain Marvel. I když vím, že je tak jako hodnocená průměrně, tak za mě i Captain Marvel super. Hlavně díky Samuel L. Jacksonovi, ale to nechme bejt. Tak z této konkurence Wonder Woman, Captain Marvel a tedy Black Widow, musím říct, že Black Widow je asi na prvním místě. Jo. Wonder Woman druhý díl je fakt celkem zklamání. OK, první díl je superovej, ale já fakt bych dal asi Black Widow na první místo, protože mě rozhodně z těchto třech, když nepočítám Wonder Woman 2, tak Captain Marvel a Wonder Woman 1 a tohle, Black Widow, z těchto třech filmů mě fakt jako tohle asi jako nejvíc bavilo. A je to čerstvý, co jsem přišel z kina a tak dál, ale já jsem přesvědčený, že třeba za půl rok, za rok, kdybych si měl vybrat z těchto třech filmů, takže asi jako nejraději šáhnu právě po Black Widow. Že tam mě fakt, psi se perou, omlouvám se, že tam mě fakt asi jako bavila nejvíc. A nejenom to, že právě je zábavná, jakože zábavná, ale já jsem strašně rád, že zde máme Marvelovku, kde se fakt konečně i mísí taková ta temnější nota, podobně jak byl Kapitán Amerika 2, Máme zde fakt celkem dlouhou takovou temnou pasáž, pak trošku rodinou, do toho ta akce, celkově ten film je, přátelé, zkrátka a celkově fakt superově zábavný a prostě funkční ve všech ohledech, jo. Na druhou stranu ale není to žádná extra pecka, tak jako tak je to další Marvelovka, to je to zásadní, snupičku, ty lumpe. Tak jako tak je to další Marvelovka, ale z Marvelovek jako z takovejch stále rozhodně řadí mezi ty hodně dobrý. Nejlepší pro mě Marvelovka asi už zůstane jako Infinity War. Jo, tam prostě, protože tam byl v hlavní roli Thanos a hlavně to má špatný konec a tam to prostě hrozně fungovalo. Jo, takže za mě jako nejlepší Marvelovka je Infinity War. Pak asi Občanská válka, bla bla bla, ale jako fakt bych ji zařadil jako mezi top 5, možná třeba na tom 5. místě nebo takhle, fakt je to super. Takže přátelé, pro všechny fanoušky Marvelovek povinnost. A teď pozor, i pro fanoušky temnějších akčních filmů, pro fanoušky třeba Borna, by se tady tohle vám mohlo líbit. Minimálně určitě první polovina. A pak klasika pro všechny, kdo mají rádi jako velkolepý akce. Prostě fakt, kdo má rád jako vizuální nářez. Tak jako pro vás, pro všechny to taky je. No a řeknu vám teďka tady mé hodnocení a pak ještě závěrečné titulky, nebojte, ale bez spoilerů, ale ještě na úplný závěr vám chci něco říct. OK, hodnocení, tomu fakt musím dát vysoký, a to tak kolem 75%, protože ve svém žánru a subžánru je tohle zatraceně povedený film. Takže já bych tomu dal nějakých 75% v hodnocení od 1 do 10, kdy jednička nejhorší, desítka nejlepší, osmičku jako ne, ale 7, kdyby šlo, tak 7,5. Jo, to fakt hodnocení je superový, jako vysoký. A fakt se na ten film velice rád za půl roku, za rok podívám znova. Takže tohle, přátelé, k mému hodnocení, budu rád, když napíšete vy komentáře, jak se vám film líbil, co na něho říkáte, jestli tam podobně jako já vidíte i ty třeba toho Bourna a na začátku fakt, jak je to temný, špinavý, třeba jenom ta úvodní scéna a potom ty titulky, jako jsou fakt to chvílema až jako nějaký válečný film snad, nebo tohle. Bomba, jako fakt bomba. No a kamarádi, kdo byl v kině a nepočkal si na podtitulkovou scénu, tak se udělali velkou chybu, protože jistě víte, že tohle je vlastně, snad se nepletu, ale první film čtvrté fáze, že ano? A na konci tohoto filmu, nebojte, neřeknu vám, co tam bylo, protože je to velký spoiler, obrovský spoiler,
Ale no, co si budeme povídat, máme tady krásně jako nastíněno, možná lehce ukázáno, těžko říct, jak se to vyvrbí, ale jako co se bude dít dál. A jistě všetci víte, že tento film, který se odehrává lehce v minulosti, odehrává se mezi občanskou válkou a Infinity War, myslím, že ano, tak nějak. Takže jistě víte, že jako v současnosti, aktuálně, je bohužel Natasha mrtvá. Že jo? To víte prostě, a kdo neviděl poslední Avengery, tak sorry, spoiler. Ale věřím, že jste je viděli všetci, co koukáte na tuto recenzi. A Natasha je mrtvá, což prostě tam jako, jak říkám, celý film se odehrává jako, že jo, mezi občanskou válkou, nebo téměř celý mezi občanskou válkou a Infinity War teda, tak nějak v tom období, tak nějak, jestli se proto, jak se omlouvá, ale někdy v tom období. No a vlastně jo, ano, v tomto období, protože jak skončila občanská válka, teď si vzpomínám, takže po občanské válce se to odehrává. No ale podtitulková scéna se odehrává v současnosti. A je tam něco ukázáno a něco, co vás fakt jako navnadí a úplně si řeknete, ty vole, tak jako to se kurva těším. Sorry za to slovo, ale přesně tohle, když jsem viděl tu podtitulkovou scénu, tak jo, ne, že bych byl úplně extra v šoku, ale prostě bylo to něco jako, že wow, a tak to jsem zvědavej. A o tomhle by mohl být samostatný film. Takže tak, kamarádi, díky, že jste koukali až sem, dejte like, odebírat zvoneček, pokud vás si to videa hodně baví, tak dole pod videem je kolonka připojit se, když se připojíte, získáte různé výhody, privilegia a také mi tím uděláte radost. Mějte se pěkně a zase příště u nějaké recenze. Ahoj.